Dělostřelectvu se přezdívá bůh války a to se v současné době potvrzuje čím dál tím víc. Dělostřelci ale nemají jen děla. Ke své práci potřebují také techniku, která jim pomůže s přesunem po bojišti anebo se zaměřením cíle. Průzkumný systém LOS-M, Light Observer System Modernized, je to nejmodernější průzkumácký systém, který na našem pluku vlastníme. Slouží to k detekci a rekognoskaci nepřátelských cílů. Ve věži je schovaný kamerový systém na výsuvném rameni, kde se nachází tři kamery, laserový značkovač a laserový dalekoměr. To rameno se dá vysunout až do výšky 3,5 metru. Vysouvá se kvůli tomu, že můžeme být schovaný za nějakým terénním prvkem, nějakým okopu, kde bude vlastně rozkryta jenom ta hlava a my budeme dále bez skrytu. Ten zbraňový systém, co je na mechanizovaných rotách, my nemáme, je to jenom imitace, aby jsme vypadali podobně jako oni. Je v tom právě termokamera, která nemá takový dohled, ale hodně ji využíváme a hodně se nám osvědčila právě na cvičení, kdy je schopna chytit veškerou techniku v noci kvůli tomu teplu, který je vyzařuje. Dokážeme rozeznat jak zvěř, tak osoby a dokonce pronikne i do určité hloubky lesa. A na cvičení jsme ji hodně využívali a byla hodně využitelná právě při podpoře velitele, třeba v jeho obraně, kdy jsme detekovali pohyb nepřátelských jednotek. Normální kamerou je tam detekce schopná až na nějakých 9 km, s tajitou termokamerou tak 5 km. S tím, že laserovým dálkoměrem se dá zaměřovat až na 20 kiláků. Je to Iveco, je to lehké obrněné vozidlo průzkumné, dělostřeleckého průzkumu. Vlastně v tom vozidle jsme schopni zjistit přesné souřadnice toho cíle a posíláme vlastně ty informace o tom cíli nahoru na velení, kde se vlastně rozhodujou o tom, za ten cíl je vhodný nebo není vhodný pro vyřazení dělostřeleckou palbou. V případě, že rozhodnou, že se na to povede dělostřelecká palba, tak nám přiřadí dělostřeleckou jednotku. My už potom provádíme koncové navedení té dělostřelecké palby. V tom vozidle je vlastně laserový dálkoměr, propojený, když to řeknu laicky, s GPS-kou. A vlastně tím, že my to změříme ten cíl, tak ten přístroj vlastně propočítá ty souřadnice. Máme tam k tomu vlastně přehledovou kameru, zaměřovací kameru a i noční kameru, respektive termokameru. Ty přístroje jsou uložené na vrchu toho vozidla, té hlavici. Ta výnosná souprava vlastně obsahuje taky laserový dálkoměr a nějaké pozorovací přístroje a vlastně to nahradí komplet to vozidlo, je schopné vlastně pomocí toho laserového dálkoměru spočítat souřadnice. V tom vozidle jsme schopni vydržet třeba týden, 14 dní, záleží na průběhu toho nasazení. My můžeme být nasazovaný samostatně jako dělostřelecký průzkum, že samostatně někde vyhledáváme cíle, nebo popřípadně, což je asi nejčastější, jsme nasazováni k mechanizovaným rotám. Tak za mnou můžete vidět vozidlo Titus, tady to je konkrétně ve variantě NKPP, což je místo koordinace palebné podpory. Pro armádu České republiky se tyto vozidla dodávají ještě ve dvou variantách, je to varianta velitelsko-štábního vozu a spojovacího vozu. Řidiči mají svá specifika na tomto vozidlu, toto vozidlo je nadčasové a tím, že máme řiditelnou i třetí nápravu, tak vozidlo vlastně se vejde tam, kde se nevytočíme s obyčejným SUVčkem, tak si troufnu říct, že s tímto vozidlem jsme schopni vymanévrovat a opustit daný prostor. Tak co se týče průchodnosti terénem tohoto vozidla, toto vozidlo je vybaveno jak nápravovou, tak mezinápravovou závěrou, což nám vlastně s průchodností terénem extrémně pomáhá. Navíc je vybaveno funkcí CETIS, což je funkce huštění pneumatik, kdy vlastně řidič si může zvolit ze 4 jízdních režimů na huštění pneumatik a pokud řidič podhustí pneumatiky vlastně na ten nejnižší stupeň, tak si stroufnu říct, že to auto v terénu nemá žádné limity. Jediný limit toho vozidla je vlastně boční náklon, který je 25 stupňů. Tak konkrétně toto vozidlo je místo koordinace palebné podpory, kdy vlastně průzkumné jednotky zadají nějaké cíle, ty přijdou do tohoto vozidla, z tohoto vozidla se rozhodne, jestli úkol bude plnit minometná baterie nebo dělostřelecká baterie a odtud z tohoto vozidla jdou právě na samotné prvky palebné podpory.